Pleť je naší součástí. Žije s námi, přizpůsobuje se nám, stárne. A proto potřebuje vaši každodenní péči. Pleťový peeling Vicela šetrně čistí pokožku. Obsahuje látky, které ji dostatečně hydratují. Další účinné látky se postarají o regeneraci. Vicela micelární voda barevně sjednotí a zjemní vaši pleť. Odstraní veškeré nečistoty, je bezoplachová a zajistí hydrataci. Vicela denní krém s koenzymem Q10 dodá pleti potřebné živiny. Pravidelným používáním docílíte zvláčnění a vyživení pokožky. Rychle se vstřebává a i když obsahuje kombinaci olejů, nezanechává mastný film. Náročný den v práci? Vaše pleť je stejně unavená jako vy. Zregenerujte ji pomocí nočního krému Vicela. Vaše pokožka bude hladká a pružná. Stejně jako denní krém Vicela obsahuje noční krém extrakt z rostliny zvané Immortel, jež zpomaluje stárnutí. Kůže okolo očí je velmi tenká a jsou na ní rychle vidět známky únavy. A proto je potřebné o sebe pečovat, pečovat a zase pečovat. Oční krém Vicela vyživuje okolí očí a zabraňuje tvorbě nežádoucích vrásek. Tmavé kruhy mizí a vrásky se vypínají. Vicela. Nová kosmetika, nová péče, nové já. Buďte krásná, buďte to vy. Vicela.